Dobrý den, Nová Ves pod Pleší, 20 minut od Prahy, kde bych vám rád nabídl tento pěkný dům z roku 2020. Dřevo stavba, která má užitnou plochu 212 metrů čtverečních s pozemkem necelých 1000 metrů. Máte-li zájem o prohlídku tohoto domu, volejte mi, jmenuji se František Babčický, Remax Alfa. Remax Alfa, kvalitní realitní kancelář v Praze u Hříněvsi.